Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou nákupy za červen. A mám tady, teda nakonec jsem našla nějak hodně oblečení, přitom jsem si říkala furt, že nemám co nosit, teď jsem vyhrabala takový věci, že já mám takový seznam, kam si píšu, co si vždycky koupím a teď tady vidím. Tričko tako, tričko New Yorker, tričko nevím, Gates, nevím, odkud to tam byla, říkám, kurňa, co jsem si to všechno koupila. Tak teď už asi vím, co mám nosit. Tak a já teda začnu rovnou tím oblečením. Mám tady je Stanley Vale. Jedno takovýhle tílečko, je takový vínovo-růžový, takovýhle, je takový delšavější, je to velikost XS teda, že já jsem takový píprtě trošku, takže čím menší, tím lepší. Měli tam nějakou akci, myslím, nevím, asi 230 za dva kusy, jakože jedna plus jedna, nevím, já nevím jak, prostě dvě trička měly za 230 Kč nebo tak nějak. Takže jsem si vzala tohle a k tomu ještě barvu, kterou teda nemám, takový obyčejný a je to teda takový bežový. To vypadá jak nátělník, jo, ale když se k tomu dá něco na krk, tak to vypadá moc pěkně. To jsem si teda vzala XXS dokonce, takže to je takový kratší uší, takže tohle k legínám ne, tohle spíš nějakým kraťáskům, že to je takový lehčí, kratší, tak tohle k kraťáskům, to je takovýhle, ale fakt pěkný třeba s náhrdelníkem. Pak tady mám nějaký trička z New Yorku. Jedno je takový jednobarevný, oranžový, mě se strašně líbí, úplně hrozně moc. Jsem úplně teďka jim posedla. Hrozně se mi líbí taková ta barva, protože takovou barvu ještě už žádnou trička nemám. Takže to je takovýhle. Je obyčejný, ale když se tomu dá nahrdaný, vypadá to božsky. A strašně ráda to nosím tady k těm legínám. To je takový, já nevím, co to je za vzor, astecký vzor, nevím. Takovýhle, právě trošku jak pyžamo, ale jsou strašně pohodlný, takový lehký, nepotím se v nich, nejsou takový umělý, jsou strašně příjemný, jsou teda dlouhý a k tomu se mi hrozně líbí tady tohleto tričko, že se to úplně takhle krásně rozáří, k tomu se mi to strašně líbí, pokud chcete, tak vám k tomu můžu nafotit takhle jako outfit, tady v tomhletom, mně se to strašně líbí a hrozně ráda to nosím. Tady u těch mi nevadí, když mám tričko kratší třeba na vzadek, ne pod, protože tady ty nejsou tak průsvitný, takže u těch mi to nevadí, to je něco jak kalhoty, ale u těch černých si to úplně jako netroufnu vzít něco úplně krátkého. Takže toho se mi líbí dohromady hrozně moc. No a pak jsem si vzala ještě jedno tílečko, taky v New Yorku, a to je teda takovýhle tyrkysový, takhle to má takovýto tečkový záda, tak to mám tak, to se mi taky moc líbí, to jsem taky měla snad asi jenom jednou, takže to si, už vím, co si vezmu zítra, takže tohle, taky všechno bylo hrozně levý. Pak tady mám nějaký dvě trička už jenom z taka, jedno je takový s dlouhým rukávem, já jsem si řekla, jako já moc triček s dlouhým rukávem nemám a na zimu se to bude hodit, měli ho slevněný, koukám za stovku, je z taka, takhle je takový modrý, takovou barvu ještě taky nemám a určitě ho využiju, vypadá moc hezky. Já mám strašně ráda jednobarevný trička, takže kupuju všechny barvy, abych měla vždycky co střídat. Jinak já nemám ráda ty obrázky, mně se to nelíbí. Takže, dobré. No a další jednobarevný tričko, vidíte, že já nemám prostě obrázkový trička, mně se to už nelíbí. No a tohle teda taky staká. Je to takový sportovní tričko, hrozně se mi líbí, zase s nějakým řetízkem, třeba tady s tímhle tím se mi hrozně líbí. A má takový V-čkový výstřih. Takhle vypadá hrozně v obyčejně, ale vlastně, když tomu dáte fakt nějaký řetízek nebo něco, tak to úplně ozvláštníte, vypadá to hned úplně jinak. Jinak, když to vezmete jenom takhle, vypadá to zase sportovní, že jdete běhat, ale když tomu dáte nějaký takový řetízek, vypadá to zase trošku modnějc, elegantnějc. Takže to se mi právě na tom líbí, že to s těma jednobarevnými tričkama se dá vlastně takhle dělat. Že to je takový. No a ještě teda jedno tady v oblečení nebo doplňku a konečně jsem si koupila novou kabelku a jsem z ní úplně nadšená. Je taková, to je to přesně můj styl, taková sportovně elegantní.
že ona má takhle dlouhý ucho, takže když si udám třeba takhle jako crossback, nebo crossbody, nebo jak ono se tomu říká, prostě takhle napříč, tak je taková sportovní, můžu to vzít ke všemu a když to takhle zkrátím a dám se to třeba jenom takhle na jedno rameno, tak to zase vypadá zase elegantně. A takový styl já mám prostě nejradši. Je teda takováhle, ona takhle vypadá jako taková jako brašna, jako vojáci, pojďte z kabele, ne? Ale mně se strašně líbí, jo. Takhle vypadá nějak. Já jsem z ní nadšená, je přesně taková, jakou jsem chtěla, ani ne moc velká, ani ne moc malá, vejdu se mi do ní, co potřebuju. Hrozně se mi líbí detail tady těch zipů. Je takhle otevírací, vzadu to má taky kapsičku, vevnitř tak, jak potřebuju, na mobily, já jich mám teďka dva, pracovní a svůj. Takže takhle, já s ní jsem nadšená, je teda od Vietnamců, ale vypadá kvalitně právě, nevypadá jako od Vietnamců, mně se hrozně líbí. Tak a můj největší miláček za tenhle měsíc, jsem si musela udělat radost prostě, já už jsem to nevydržela čekat měsíc. Takže jsem si konečně koupila noťas a jsem z ní úplně strašně nadšená a je to teda takhle modrej, víte, že takhle modrej, je to teda Acer. A je to Aspire E15, že takhle modrej, mně se hrozně líbí ten design. Já nechtěla ten obyčejný černý, já nevím, mně se to prostě nelíbí, já jsem chtěla nějaký barevný a já jsem právě neviděla moc modrých noťasů. A když jsem viděla v obchodě, říkám, no tak ten je můj, nebo navíc levněnej. Má to všechny parametry, co já chci, dají se na tom stříhat videa. Chtěla jsem to následování seriálu hlavně, protože když chodím do práce a celý den sedím u komplu, prostě do toho čumím, tak doma už se mi nechce sednout k tomu komplu. Já se k tomu chci prostě aspoň lehnout, relaxovat, pustit si nějaký film nebo seriál, prostě vypnout trošku, než zase sedět a čumět do toho. To mě prostě už nebavilo, takže u tohohle si můžu pohodlně prostě lehnout nebo líp sednout pohodlně jít k posteli. Takže z toho jsem strašně nadšená, proto mě teďka baví i stříhat videa. Teďka jsem se dala docela i do psaní nějakých těch článků, už mě to i víc baví, protože si to můžu kolehnout, jo, a píšu si. Takže z toho jsem moc nadšená. Vidíte, já jsem tady zkusila zrovna nějaký moje video, který jsem vám komentovala. Takže tak, ale jsem z něj fakt nadšená, je úžasný. A není pomalý, neseká se tak rychleji. Teď už teda jdeme na kosmetiku. A jako první, já jsem si tady objednávala nějaký věcičky zase od Jiayi, protože mi docházely krémy, co mi někdy začátkem roku poslali na zrecenzování. Tak jsem si teda vybrala zase nějaký jiný. A jako první tady mám teda tady tenhle ten heřmánkovej krém, pleťovej, měl by sklidňovat pokožku a krásně hydratuje. Je teda bez parfumace. Je bez parfumace. Což mě jako nevadí, já ráda sice vůňový krémy, ale to se lepší, než aby smrděl, tak radši žádná vůně. Fakt je zatím dobrý, jsem s ním docela spokojená, hlavně, že dobře hydratuje, nestahuje pleť, takže mi zatím vyhovuje. Pak dám zase recenzi po delší době. A pak jsem chtěla zase nějaký jiný oční krém a vzala jsem si tady ten Petrželkovej, je teda proti vrázkám, ale tak. Chtěla jsem to vyzkoušet, jestli teda uvidím nějaký rozdíl, jestli ty oči budou takový jako rozářenější a bez vrásek. Nevím, chtěla jsem ho vyzkoušet. A zatím jsem s tím spokojená, hezky hydratuje. A to oční okolí je pak takový strašně krásný jemný. Když už jsme u toho, že se musím napít, tak jsem nadšená z tyhle ty věcičky. Práce už ne, pro boha. Tady tenhle ten krásný mason jar, nebo já nevím, jak ono se tomu říká, tady ta prostě ta retro skleníčka s víčkem a brčkem je úžasný, hrozně dobře se z toho pije, mně se strašně líbí. Je to nějakých 400 ml, tuším, nevím, ale je boží. A koupila jsem teda v Orionu. Dál jsem si objednávala zase nějaký věci z Avonu, měla tam nějakou akci na laky, nějaký, když si koupíte dva, platíte 115 korun, nevím, tak něco. A koupila jsem si teda dva, já jsem ještě nikdy neměla takový ty pískový laky, tak jsem si hned dva vzala. A vzala jsem si jeden takovej,
já nevím, to taková zvláštní barva, taková bežovo-doružová, taková perletivá, strašně hezká barvička. Ještě vám ho určitě nafotím. Ještě jsem, zatím jsem ho měla na nechtech jednou, ale je fakt krásný a vážně pískovej, vypadá to na nechtech hrozně pěkně. A dál jsem si vzala ještě takovejhle červený, ten taky vypadá moc pěkně. Oba jsou krásný. Tohle je odstín Pearl a tady ten červený je Ruby. Takže tyhle dva jsou krásný. Pak tu mám spray na nohy, který teďka používám neustále, když jsou tepla. Strašně úžasně osvěží nohy, hezky voněj pak, takže vám nikde nikoho nezabijete tím, že se zvujete. A je to teda tady tenhle ten zvoní ananasu, fakt božsky voní a osvěží, takže to je důležitý. Pak tu mám, chtěla jsem zkoušet nějakou řasenku od Avonu, měli tam zase slaninu za nějakou stovku asi, tak jsem si vzala takovouhle tady tu zelenou, protože má takový atypický kartáček, který já jsem nikdy vlastně neměla takovej. Je to takový jako miniaturní hřebínek. No ale řeknu vám, ta slepuje jako blázen, to je úplně strašný, to nanese takovou, je strašně mokrá navíc. Takže se vám ty řasy slepě, ještě na nich má takový obrovský hnusný nános. Takže uvidím, nechám, když takovou nechám trošku pootevřenou, aby mi maličko vyschla, aby se s ní líp pracovalo, protože tohle je šílený. Já vám na ní klidně udělám recenzi nebo něco takového, ale zatím, co jsem kdykoliv teďka použila, je šílená. Takže to asi úplně nepůjde. No, pak jsem si objednala voňavku, tady tu Pure Blanca. Je to ta verze Elegant, tady ta modrá. To tak nádherně voní. To je taková letní, sladká, silnější vůně. Mně se to strašně líbí na léto, je takový květinový. Doporučuju. A i celý den docela vydrží, bych řekla. Nebo tak půl dne určitě. Už se blížíme ke konci, nebojte. Mám tady zase jednu věcičku od Rioru a já byla fakt překvapená, že Rior něco takového dělá. Je to teda intimní gel a trošku jsem se zhrozila, že tam je napsáno Tea Tree Oil Gel. Takže jsem se bála, aby to nějak moc nepálilo, protože vím, že Tea Tree je takový ten chladivý, jo. Ale vůbec ne, je to strašně příjemný, voní to teda jako Tea Tree. Přijde mi, že to tak jako osvěží úplně, jak je v tom ten Tea Tree Oil, takže je to příjemný, takže to doporučuju a nemám s tím jediný problém. No a pak už tu mám jenom nějaký tři laky, mám tady dva od Colorami, měli zase nějakou akci v Tetě, myslím, 1+1 zdarma, nevím, něco takového. A vzala jsem si zase dva odstíny, takovýhle. Tady tenhle ten je takový tmavě fialovo-modrej, úplně takovej strašně tmavej, až skoro jako do černa, je takovej fakt tmavej. To je odstín 103. A pak jsem si vzala takovej růžovo-červený, který teda mi myslím hladí tady k tomu tričku. Hladí k tričku. A ten je taky moc pěkný i na nechtech. A to je odstín 319. No a pak jsem si vzala ještě jeden od Miss Sporty, jakož ten mi doporučila kolegyňka, protože se ho prý kupuje často. A tak jsem ho chtěla vyzkoušet, protože se mi hrozně líbil, když ho měla na nechtech, tak mě ho půjčila. Tak jsem si ho musela jít i koupit, protože se mi fakt hrozně líbil. A je to takovejhle, on tak vypadá strašně obyčejný, ale ve skutečnosti je takovej zářivej, růžovo-fialovej. A na nechtech vypadá fakt božsky. Takhle, mě ta kamera prostě ty barvy nebere moc reálně to, takže se nepokoucháte tak jako já. Ale fakt krásný, ale je to odstín. Já nevím, kde teda Miss Sporty má odstíny. To jsem buď 0,80 nebo 51, 14, tak si vyberte. Prostě je to takovej fialový, růžový odstín. No a tohle už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že třeba něco, napište mi, když tak asi něco z toho, co jsem si koupila, máte už taky a jak vám to vyhovuje. A pokud to byla ta kosmetika, asi mi nebudete psat, jak vám vyhovuje tričko. Nebo mi napište, co jste si koupili třeba teďka vy, co mi doporučíte. A já jsem Matěž, mě zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!